Rajnish a vítám vás u věžby z kouře svíce. Zatím, než já tady nanesu kouř na papír, tak si můžete promyslet svoji otázku. Vždycky je dobré buď být otevřený tomu, co ta věžba chce přinést za poselství. To znamená, neurčuju, jenom si to vyslechnu, najdu si tam, jestli je tam něco pro mě, protože přece jenom jsou to obecné věžby pro mé odběratele. A nebo si programuji. Zaměřím se na jednu otázku a pak v symbolice té věžby hledám svoji odpověď a také střídám úhly pohledu, tedy že úhel pohledu nemusí být sebestředný, já, ale může to být také jiný úhel pohledu ve smyslu, co když je to naopak, co když to negativní, co věžba vyjevuje, hovoří o mně a to pozitivní o druhých a podobně. Takže zatím využijte ten čas takové k tiché kontemplaci. Já tady budu ještě chvilinku nanášet kouř a podíváme se na to. Samozřejmě stejně jako tato věžba i ostatní budou časem k dispozici v mém e-shopu. Věžbu z kouře svíce tam už lze objednat, takže pokud byste chtěli svoji, tak neváhejte. Tak, pojďme se na to podívat. To, co první já tady vidím, je postava, která má poměrně velké břicho a která si vykračuje kupředu a nakopává jakousi mičudu. Je docela dost možné, že je v nějakém sportovním zaujetí, ale tady to vypadá jako když si vykračuje a jako když kope před sebou mičudu. Možná, že někdo z vás potřebuje trošičku pohybu nebo trošičku sportu do vašeho života. Tak, tady to mi připomnělo na první pohled tlusté střevo. Ale teď, když nad tím uvažuji, ještě to může ukazovat na šestku, na číslo 6. Je docela také možné, že vy sami v té věžbě z kouře svíce uvidíte něco, co já, protože kamera je o něco víc nad stolem, takže máte obrázek z trochu vyššího nadhledu. Takže nezapomeňte i, že vy můžete vidět něco pro sebe, co já nevidím. Pořád mě tady táhne pozornost tam míčuda. Zdála se mi chvilku, že ta postava, která má tady to břicho, tak má vysoký podpatek. A když o tím tak uvažuju, tak si říkám, proč má na jedné noze botu s vysokým podpatkem a na druhé nějakou korčuli nebo nějaký sněžnice nebo nějaký boty, které jsou dost typický pro zimu, ale ne praktický na obvyklou chůzi. Proč ta osoba, ptám se, tady nemá zobrazenou hlavu, proč má vytáhnutý krk nahoru? Trošku se ptám, jestli ji nezatěžuje ještě něco, protože se zdá, že ještě nějakou mičudu nese pod rukou, nebo je to helma, ptám se. Možná je to i helma. Tady mi přijde, že se něco protlačuje skrze nějaké sevření. To sevření mi připomíná tady to tlusté střevo. Já jsem to pomenoval jako tlusté střevo, ale může to být provaz, který se stahuje kolem něčeho, co se snaží někam protlačit. Takže možná není nejlepším řešením se někam tuhle tu chvíli protlačovat. A zároveň se ptám, jestli tohle to nemůže zobrazovat i nějaký proces porodní, protože tadyhle vnímám tři postavy, které se nad někým sklání. Nevidím teda nad kým,
ale vypadá to jako nějaké setkání lékařů nebo osob, které jsou účastny nějakého děje. A já se ptám, co je to za děj, protože tady se protlačuje něco tím sevřením. Může to být dětská hlavička, co vylézá ven z jony. Jdeme se dál. Tady mi to připadá jako dva rozevřené prsty, které pouští kuličku a ta kulička letí do hry. A teď je zajímavé, že vlastně mně přijde, že ta kulička má spadnout právě do této díry, která je pomyslnou cestou ven. Tadyhle vnímám chodidlo, které není nutně spojené teď s nějakou osobou, ale když teď nad tím přemýšlím, tadyhle vidím hlavičku, dvě oči a nohy. A prsty pouští tu hlavičku, takže je docela dost možné, že se jedná o nějakou duši, která se chystá na tenhle ten svět. Nečeká tam z vás někdo děťátko? Nečeká někoho teď porod? Ptám se. I teď mi chodí vlastně říct, že tak, jak jsem tam viděl ten zápas, tak si říkám, nevím, jestli se to v dnešní době vůbec používá, něco jako kleště nebo tak, že i teď nad tím tak uvažuju, zda tohle to nemůže představovat nějaké kleště, které vytahují hlavičku. Ale říkám, určitě bych to potom nesměřoval na to dítě, abych tady nevyvolával v někom nějaký strach, ale na druhou stranu, když se vrátím zpátky a vidím tady něco, co prolézá horko těžko ven, tak může to být i nějaký druh invazivního zákroku, který se netýká těhotenství, ale může se tu něco tahnout ven z těla. Něco, co tam nepatří. A potom tohle to může být nějaký druh červa třeba, nebo já to přeháním, nějakého parazita. Tadyhle vidím osobu, která má poměrně dlouhá záda, která tak sedí a s něčím zápasí, jako kdyby to byl nějaký velký had. Ale ten had se usmívá, možná s ním nezápasí, možná ho tak nějak objímá. Je to opravdu velké stvoření, které má takhle hlavu přes jeho rameno. Může to být pes? Ptám se. A je zajímavé, že ten muž má nohy na takovém polštáři. Skoro jako kdyby to byl polštář nějakého psíka. Podíváme se dál. Vidím tady cyklistu. Cyklista, který někam jede, má velmi silná stehna, je takhle v předklonu. Tadyhle má malou hlavu, že ho vidíme ze zadu víceméně. Šlape do pedálů a snaží se ujet. A pak je tady jakási osoba velmi zarputilá, velmi robustní, která někam běží. A tadyhle je další osoba, kterou vidím velmi rozmazaně a má tu mičudu pod ramenem. Skoro si říkám, jestli to není nějaký rugby nebo něco. Že to skoro vypadá tohle, jako kdyby to byl nějaký rugbysta, co sleduje nebo co je účastný nějakého zápasu. Prosím vás, jestli někdo hraje rugby, možná je tohle poselství pro něj. Jo, možná je to poselství pro něj. Tadyhle ještě zajímavá figurka, která leží, jako kdyby někdo shodil figurku ve hře Člověče, nezlob se. A pak tady vnímám takovou rybku, která tu proplouvá. Podíváme se dál. Teď tady vidím někoho, kdo leží na zádech a má pod sebou, jako je vzepřený o lokty a snaží se něco pochopit nebo zahlídnout. Vedle něj někdo zase leží na břiše pro změnu, má ruku pod hlavou. Takže tady vidíme nějaký pár, který leží v posteli. A tahle ta osoba se něčím horentně, jako něčím zabývá. Tadyhle je vidět
lebka. Trošičku mi to připomíná Moskomora doufám, že se jmenovali Moskomoři, abych tady zase něco neplácal. Z Harryho Pottera. Trošku. A nad čím ta osoba přemýšlí? Ona se jako dívá průhledem nahoru. Možná je to nějaké okno, do kterého se dívá, možná přímo z postele. Teď nám tady začalo svítit sluníčko, tak to trošičku tříští ten obraz, tak já si to posunu. Dívá se do toho průzoru. A tadyhle vidím zase osobu, která pláče, která si neví moc rady s něčím, co má v peřině. A tady je jako kdyby bylo vajíčko. Vajíčko v peřině. A tenhle ten člověk si láme hlavu nad tím, co s tím mám dělat. I když z určitého úhlu pohledu mi to připomíná i dýni, jakože jaký mám zpracovat tu dýni pro Boha, když je tak velká ta dýně. Co z toho udělám? Mám to nakrájet, dát do mrazáku, mám to nakrájet a udělat z toho polívku, co s tím mám dělat? Nějaký velmi jednoduchý vlastně úkon, ale ta osoba se nedokáže rozhodnout. Tady ta osoba leží na těch loktech a přemýšlí. Jak dosáhnout svého cíle. A tady máme opět tu figurku, která v této pozici stojí. Ještě nebyla nějak smetená. Když se vrátím na začátek, tak tady máme tedy znovu toho sportovce a já bych řekl, že by bylo fajn, abyste byli opatrní při sportu. Abyste byli féroví při sportu, abyste se nesnažili příliš tlačit na pilu. A stejně tak to přineste na oblast práce. Nesnažte se prosadit za každou cenu. Není možná důležité se tolik ochraňovat, ale být otevřený různým možnostem. Tak jo, no já se budu těšit zase na slyšenou někdy příště. Mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Machalová, Žaneta Šustr, Marlén Šulcová, Iveta a jednorázoví patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila Cerelová, Helena Duvková, Vladislava Edrová, Vendula Filařová, Martina Frídecký, Robert Krigorová, Vladislava Čandra, Gery Bansury, Chotašová, Bohdana Janošíková, Martina Kalencová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mozešová, Libuša Angová, Simona Ondráčková, Jana Pesetová, Petra Rezimová, Lucie Rozhoňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdenka Svítící, Beruše Svorňová, Zdenka Vachulová, Jana Bedlichová, Hana Vlková, Petra Zouhar, Marie Žurková, Květa a anonymní patroni. Děkuji pěkně.